Já jsem Benko. Dneska natáčám o Spidermanovi. Ano, o Spidermanovi. Je to docela hračka. Jsem druhák a mám to rád. Je to má oblíbenější hra. Ale nedávno vyšel Spider-Man 2. A já mám jedničku. Takže lepšie určite dvojka. Kde bude aj Miles Morales. Ale teraz je to zatiaľ na PlayStation 5. Ja to mám na PlayStation na notebooku. A je to ľahké. Ľahko sa to dá, všetko sa dá ľahko. Ja takýhle sem. Jak vidíte, tak keď máte toto, to znamená, že ste dohrali Spidermana. Je to jednoduché, nie je to zase tak ťažké. Ťažšie by bylo, keby sme napríklad mali, keby to bolo tak. Tohle som si dal, aby som to tak mal na okrasu. Je to nádhera, ne? Západ slunce, všechno. To je nádhera. Ne? A takto všetko bude. Ale niekto nevie, že keď pôjdem niekde, kde nikto nepracuje, alebo tak, ukážem vám, aké mám oblečka. Kouknite sa na ne. Toto, teraz sa dáme nižšie. Toto. Tam, kde je takto, tak to ešte nemám. Toto potom mám, potom toto nemám, toto. Keď chcete, aby som urobil jedno video s iným oblečkem, tak napíšte jaké. Môžete napísať napríklad toto. Ten, kto má ruku železnú, tam vylepšené, alebo toto je od Starka a tak. Napíšte, toto je komiksové, toto je z robota a toto je diskotékový Spider. Toto je Amazing, toto je, napíšte, že od filmu, toto od zlatého filmu a toto napíšte, že od klasického filmu a toto napíšte, že to je na konci Spider-Man. Jo? Dobre, sme dohodnutí. Sledujte ma, prosím. A napíšte, či mám natočiť ešte jedno video, alebo či nie. Keď dáte, že ešte jedno, tak pre vás natočím. Len keby sem nebyl na dosť. Ale za chvíľku možno aj pôjdem. Až neviem kedy, ale bude to maximálne za 2 mesiace. Ja som Benko a mám to rád. Mám to úplne rád. Zbožňujem to, všetko zbožňujem. Nie je to nič hrozné. Je to
zkuste si ju stáhnout na počítači, je to zadarmo. Je to úplně celé zadarmo. Tak zkuste si to stáhnout a budete prostě v naší soukromnej hebůčkej, věcičky. Kdo by to nechtěl? Ten, kdo by to nechtěl, tak je vážně divnej. Ale já jsem Denko. A já vím, jak jejda. Nikdo nic si nevšiml. Takže já jsem v pořádku. To je zábava. Skoro si to nemají všetci na světě. Někteří to mají na PlayStation, který je vážně, ale na PlayStation 4, který je vážně drahý. Je úplně drahý. Takže buď si to dáte na počítači zadarmo, a musíte počítač koupit, takže to trochu bude trvat, ale ne zas tak moc. Nikdo neví, já jsem v pohodě. No, to nevadí, tak to bude lehké, když trámovat. No trošku něco. Božíte, tam to neukazuje, že někdo je. A to je, jak vám může, že to neukazuje. Je to lehká hra. Nic těžko. Některé místě, některé ani nechápem. Tam samozřejmě mají na YouTube kouknout. Ale u mě se můžete kouknout, že jak se robí, jak se oblečka. Bude se to volá nějak podobně. Asi o oblečku, alebo tak asi. Já jsem teď. To jsou za lagi, proč si taky lagi. Ty lagi jsou hrozné. No. Frajer tady je a já ho zrámujem jako psa porcí. Haha. To tam nebude. Nechceš jít? Bože, některý jsou chudáci. Některý tady jsou chudáci. No některý mocno, některý zůnka, některý slaví jako divný, klasný, ale já... A čo toto má být? Nějaký dobré. Proč jste udělali? Bože, já trdlo. No nevadí, tak aspoň bude směšný. To tam nebude tvát. Just take a break to restock our gadgets and mend our costumes, please? To bolelo. Takhle... Kde to bude bolet? To má být. Tak vlastně nastavím. Ne, to mám, aby jsem nezemřel. Lebo to mi dalo dost. A to nastavím. Ne, tak to
Já jsem tu, tenhle živil pěkně. Já jsem to ani neviděl, to bylo za... Jediný, který jsem tady ztratil, nebo nejhorší praktice. No děkujem. Víš, to máš? To nemáte. Ano. Well, you know you guys are super late to the party. You already smoked the pinata and everything. Já teď budem bojovat do zajtra. Proč si to robil? Vypadá, jak ten se vůbec nebojoval. Neviděl ani kolku tam. Některý, ano, některý. A je to otázka času. Hůha. Docela se to rozstání na kousky. Jsem v druhé B, v stanici druhé základní, opakujem. No, teď tam nechodíte, ale některý, kteří by si moje nějaká bratko, mafiáčko, některý, tak ví, že mají rádi. A když mi to nepověděl, tak budem smutný. Done and done. A nebudem nikoho kamaráda. Nikoho se nebudem týkat. No ale bože, mě to celé naplnilo, já jsem to spravil. Jsem nič nespravil. Bum. Proč se to takto sem? Bum. Já tady 91%. Aha. Nádherně jsem si to spravil. Ne, něco jsem si zaplatil za to město. Dělá jsem toho
Všechno, co je opravdu Miles Moralesovi, pracovala Star, tak to je všechno moje. Pigeon target acquired. Don't run! I won't hurt you! Gentlemen, afraid I've got to ask you to leave the store. Not how I thought today was gonna go. Split! Now's our chance to split! Takže potom říkali, že neviděl na to, co by mohl s tím odpověďte. Ona vás čeká. To byl nás klas na Slovensku, v Štěpáni. Proč to vykládám? Nic. Dlouho si tady to pokojí, podle mě úplně náhodně. A budu mít Hope crime would decline post-Fisk. Might have been too optimistic. Wanna have our pigeons? Don't run! I won't hurt you! This pigeon knows the city better than I do. I'll get him next time. Já asi už vypnem stream. Jo? Já asi už vypnem stream. Tak, čaute, loučím se s vámi. Čaute. Officers needed in the East Village.